Vítám vás u dalšího videa a dneska tak budeme hrát boss fight s Coltem a nechával jsem si boss fight na tohle video a gadgety a stapavek a všechno mám připravený, takže asi už bychom mohli hrát, co je tohle. Aha. Si nechám tohle, to vím, že mě hodněkrát zachránilo. A teď teda jsme nějak hráli Megapik. To bych byl strašně rád, pokud byste se připojili do našeho klanu, protože tam jsme jenom dva a ten jeden, tak to vůbec nehraje, takže to je škoda. Takže bych byl strašně rád, pokud byste se připojili a hráli Megapik. Tak jsme teď nahráli takhle nějak, ale to je všechno. Tak, asi bychom už mohli jít na to a jdeme hrát boss fight. Půjdeme to teda s randomákama, ale to nebude vadit podle mě. A jinak vám hodně děkuju za 8 odběratelů za poslední 2 videa, což je fakt hodně, nebo aspoň pro mě, ale podle mě to je hodně pro všechny, jako, co začali to točit nějak, nebo nějak takhle. A přibylo mi taky hodně zhlédnutí na videích, pak teda hodně odběratelů a taky prostě celkově všechno, co je možný i sledování jako hodin videa a takhle, takže to jsem strašně rád, hlavně za ty odběratele, to jsem hodně rád. A jinak i děkuji za feedback v komentářích a to je asi všechno, takže teď asi už můžeme se soustředit na tu hru. A to jsme vyhráli první kolo, to bylo tak minutu, to bylo nějak hodně rychlý. 8-bite, prosím, play again, yes. Tak to teď půjdeme po druhý. A snad se vám líbily poslední 2 videa, hlavně to s Koukanem, naše challenge 100 dní. A další týden tak natočíme 1v1 s Koukanem s Piper, protože Piper je hodně o skillu, takže to se těším. A taky jako za Piper to umím, jako mám nějaký skill, ale vím, že jako párkrát tak umím být jako taky pěkný debil, takže to mě zajímá, jak to skončí teda. Takže na to se můžete těšit a další videa to asi nevím, to budu asi jen plnit mise a to všechno asi. Tak počkej, to mám problém. Dobrý, pojď, dobrý, teď mi se zastav. Já tě teď tady zabiju úplně. Dislike. Jo, daj zle, pojď. Jaj, pomoc. Mám málo životů, počkej. Jezdí 9%. Jo, tak to máme už hned. Počkej, já ho zabiju. A je to tam. Já mám Colta strašně rád, hlavně na toho Big Bota, mi přijde strašně dobrý. Ale nejlepší kombo tak je, myslím, že Edgar, ten Lu a ještě někdo, ale to už nevím, protože Lu, nebo Low, spíš Low. Tak ten ho může zmrazit, Edgar tak si vezme všechny powerkuby a pak má strašně moc životů. A to je fakt hodně OP, to vím, že jsem hrál se randomákama a tam to měl někdo takhle. A ten setí, tak to nevím, to si myslím, že je jedno, ale to si už nepamatuju. Tak, já jsem použil všechny gadgety už, 30% už nemá. Teď na něj dám abletku a tam jde sniper. No, to jsem trošku udělal blbě, že jsem tam viděl na něj. Tapem a ten 8-bit jsou fakt jako dobrý verze na Big Bota, takže to je nice. To je úplně dobrý s nima, celkem dobrý endomáci. Podle mě je nejlepší OG na Big Bota a na Bramble, tak je prostě PM 8-bit a Colt. To prostě miluji. A moje abletka tak chyba teď trošku na hovno, se mysl, nevadí. Tohle bychom možná splnili asi za 30 sekund možná. Nějak pár sekund potom, co bude naštvaný.
To sedíčko jsem nesmím úplně, to nevadí. Tak, a je to nice. Tak, to byl Exploit a teď bude Insane, myslím, nebo Impossible, nebo něco takového, tam teď bude. Jinak asi nic se nějak moc nestalo. Na tom 100 dní jsem točil teda video ještě na challenge na Keukenův kanál. A jinak asi na mém hlavním účtě jsem byl prostě párkrát hrál nějaké pohárky. Jsem něco nahrál, jsem nahrál málo a asi nějak nic jiného se nezměnilo, nic mi nepadlo. Pořád za ty kredity si zkoumám koua, nebo nezkoumám, já nevím, jak se to říká. Já říkám zkoumám, já to použijem hodně dlouho, ale nevadí. Všichni, že ty říkáš zkoumáš, ale to neskoumáš. Tohle je bevko, to není vodka. Já jsem asi zvyklý jíst World of Tanks a to jsem posel. Ty vole, to byl kousek a to bych byl mrtvej. Dobrý, se vyhýluju, dobrý, teď zezadu. Teď budu mít uploadku. Za 30 sekund je naštvaný chlapaček. Pojď, vole. Počkej, pojď ještě. Budu mít uploadku, mami. Ne! To jsem použil mega špatně, to vím, no. Nevadí. Sundáme ho i tak, takže dobrý. Jsem rád, že dávají pořád play again, ta pepka s 8-bitem, takže to je dobrý. A ten je už mrtvej, pojď. Yes. Ještě mi zbyla uploadka. Točíme 7 minut. Takže poslední level bych ještě mohl stihnout. Jo, tak tohle byl Master a teď bude Insane. A to bude to poslední a to bude asi všechno pro tohle video. Možná pokud bys byl čas, tak bych možná šel ještě na další level. Ale to asi bych možná nestihl, takže to bych asi zrychlil. A to vás ani nějak zajímat nebude. Protože jak jsem říkal už v minulých videích, tak to musí být do 15 minut. Nevím, prostě proč, nevím, asi YouTube nebo něco, ale YouTube podle mě to není pro YouTube, ale já to tak mám vlastně z nějakého důvodu. A Power Cube se hodí. Dobrý, mám Power Cube. A ty vole, teď pomedu jich den několik. Dobrý, tam se zaměřil na ně. Dobrý, a teď asi... Dobrý. Se vhýluju. Dobrý. Pomoc. Dobrý, žiju. Raketa mě netrefila, dobrý. Raketa, no tak tahle jo, ale ta velká ne, ale tahle jo teda. Tak, dobrý, jedna další jablečka, podle mě jich za jednu hru vystřelím fakt hodně. Jinak dejte pro další Battle Stars video třeba 3 nebo třeba 4 lajky. Napište klidně nějaký komentář na nějaký feedback na video a co bych mohl zlepšit a takhle. Snad se vám líbí moje náhledovky, se kterými jsem začal a to je asi všechno. Když se pokud je někdo, kdo taky jako točí na YouTube a je jak nějaký malý tvůrce, tak ať napíše, já se podívám na jeho videa a klidně bych ho podpořil ve videu, že bych ho zmínil klidně. A teď jsem vysekl mobil. Nevím, jestli jste to viděli, ale jsem vysekl mobil, nevím, jestli to vidíte vy. Tak použiju uploadku, vezmu se 2 Power Cube a teď malem chcípnu a dobrý, žiju. Tak, to bylo už trošku jako off-house, ale dobrý, to je všechno. Já dám exit, to bylo celkem dobrý hráči, plus 500. A chybí mi takhle málo. Nevadí, jak jsem tady na tomhle questy, žádný nemám, to jsem splnil dneska všechno. Můžu si z něčeho ještě vydělat nějaký ty powerpointy. Možná bych ještě dal boss fight. Tak já dám rychle ještě boss fight jeden. Pokud bych jsem to nestihl na čas, tak bych to asi pak zrychlil, ale to podle mě mi zbyde čas.
Video by mělo vyjít teda dneska v sobotu, každý týden v sobotu, možná někdy i v neděli, ale spíš bych chtěl totiž spíš v sobotu, tak vyjde každou sobotu video. A nechápu, proč by si někdo bral o Emsku, no když jako může být dobrá, ale ne zase tak moc, ale jsme tu 2 koltové, takže nice. Žiju gadgetu, ještě mi nezbývá jedna. Dobrý, žiju. 2 oblutky. Jdlek. Na botách týmu. To je úplně jedno, ale nevadí. Já asi tam na toho kolta nechám se vzít všechno, ale on ta Emska chcípla. Což dává smysl, protože kdyby se byla Emsku na Big Bota, kde byl. Nevadí, jako ta abletka je asi jediný, co dává smysl, ale nevím, spíš bych si vzal 8-bita, PM nebo někoho prostě takovýho. Počkej, nevadí, to byla abletka v hajzlu, ale tak nevadí, budu mít další. 50% to bychom mohli dát v nějakou chvilku, to půjde dobře podle mě. Tak. Abletku, jak je ty na mě? Já si vezmu tyhle. Mám jich 5, teď se střílím úplně. Tam má Power Cube. Dobrý. 26%, tak to dáme hned. To máme do minuty. To ještě nebude ani Fuse, jo. Tak tam poběží, dobrý, super, já si to vezmu. Se střílím abletkou, dobrý, jsem myslel, že ta poběží na mě, ale nepoběžel. To mi vůbec nevadí. Joj! Ty vole, pomoc. Ježíš. Hej, nech mě už. Co jsem ti udělal? No. To byla blbá otázka, co jsem ti udělal, ale nevadí. A já mám 7 power cube a já ho teď zabiju. A je to tam. Nice. Challenge Insane 2. Já jsem nejvíc splnil asi Insane 6. Já se podívám, myslím, že to bylo Insane 6. Nějak tohle je můj účet, můžete si mě přidat. A vidím to tu někde, jsem si myslel, že to uvidím někde tady. Aha, tak to nevidím nikde, nic. Tak to je asi takže nic. A to je asi pro tohle video všechno. Připojte se do našeho klanu Hexbuch. Všechno máte tady. A přidejte si mě klidně do friendu a můžeme si spolu zahrát. A další týden vyjde video s Koukenem 1v1, o Swipe a to je všechno. Takže čau.